Moderátor DVTV Michal Rosypal. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak jste se dostal k moderování? Vlastně úplně náhodou. Já jsem z herecké rodiny, moje maminka je herečka, vyrůstal jsem v Ostravě, takže jsem se pořád tak motal kolem divadla. Samozřejmě jsem od malička moderoval různé nejdřív školní akce a besídky a potom i vlastně koncerty, vážné hudby, plesy a tak dále a tak dále. A šel jsem do Prahy studovat politologii, chtěl jsem dělat něco kolem politiky, myslel jsem si původně, že půjdu do diplomacie. Ale na vysoké škole jsem pochopil, že diplomacie asi úplně není to pravé pro mě, že já asi nejsem úplně ten pravý pro diplomacii. A vlastně úplně náhodou jsem se dostal do Českého rozhlasu k novinařině, kam jsem napsal, když jsem prokrastinoval během zkouškového období, jestli pro mě nemají práci. A oni mi napsali, že ne, ale že se můžu přihlásit do skupiny elévů. A tak to začalo. Jaké to je dělat rozhovory s vlastně různým spektrem hostů? Já to mám hrozně rád, já to mám moc rád, protože je podle mě pořád jako gro té novinářské nebo publicistické práce dělat rozhovory s těmi politiky. Na druhou stranu je extrémně zajímavé dělat rozhovory se zajímavými lidmi z různých oblastí, profesí, od herců, sportovců, podnikatelů, prostě cokoliv vás napadne. A mě ta pestrost strašně baví. Já jsem nadšený, že se můžu bavit s různýma lidma, kteří jsou něčím zajímaví. A jsem rád, že to není jenom ta politika, byť ta politika je přece asi to gro té mojí práce. Jak na vás působí hosté, když s nimi mluvíte před rozhovorem a po, vlastně i při rozhovoru, jak na vás ty osobnosti působí? Já vlastně třeba z politiky, ani dřív, když jsem byl v Českém rozhlase, ani teď v DVTV, před rozhovorem moc nemluvím. Mm-hmm. To spíš prostě zdvořilostní nějaké se stručné pozdravení a ono vzhledem k tomu, že vlastně vysíláme i živě v DVTV mezi 8 a 9 hodinou, tak na to není ani moc čas. Prostě je to opravdu čistě technicky, kolegové mi přivedou hosta do studia, my se krátce pozdravíme, prohodíme opravdu pár nějakých spíš technicko-organizačních věd a jdeme na rozhovor. A je to vlastně ku prospěchu věci, protože přece jenom to podstatné má zaznít až v tom rozhovoru. Takže já vlastně nějaké small talky před rozhovorem moc nemám rád. A po rozhovoru je to vlastně obdobné, protože to vysílání dál pokračuje, je tam jenom nějaký krátký grafický zvukový předěl, během kterého se hosté vystřídají a já pokračuju v dalším rozhovoru. Takže vlastně taky je to jenom na rozloučení se, poděkování a host odchází. Mm-hmm. Samozřejmě někdy se stane, nebo se to dělo i v rozhlase, že potom nějaký prostor na povídání si je, ale u těch politických, řekněme, konfrontačních, kritických, analytických rozhovorů k tomu úplně není prostor, to je prostě disciplína, co má zaznít během toho rozhovoru, tak zazní. Samozřejmě, když je to rozhovor s někým třeba z umělecké branže nebo se sportovcem, není to konfliktní, není to konfrontační, je to vlastně zjišťovací rozhovor, tak tam ten prostor je větší a člověk se může i třeba případně něco doptat nebo se bavit trošku neformálněji. Ale abych odpověděl na tu otázku, prostě všichni jsme lidi, a samozřejmě, že k někomu máte sympatii větší, k někomu menší, ale na tom rozhovoru by to absolutně nemělo být známo a patrné. Takže vlastně já ani do toho rozhovoru nebo ani k tomu člověkovi dopředu s nějakým ať už předsudkem, pozitivním nebo negativním, nepřistupuju a snažím se ke všem přistupovat profesionálně, takže to vlastně trochu stírá i to, jak ti lidi působí, protože já je vlastně beru opravdu jako ty respondenty. Mm-hmm. Jak těžké jsou pro vás ty konfrontační rozhovory? Právě jak jste říkal, z politiky, kdy musíte, jdete do nějakého konfliktu? Je to práce a k té práci to patří, ale myslím si, že na druhou stranu ti politici to tak prostě berou, že jsou placeni z veřejných peněz, rozhodují o nás, o našich životech, o tom, jaká tady budeme mít pravidla, jaké budeme mít zákony. Takže je to součást té práce. Pokud někdo rozhoduje o veřejných prostředcích, tak je naprosto regulérní pro novináře, aby se ptal proč, jak a zjišťoval tu podstatu a ptal se vlastně za tu veřejnost. Takže člověk, nebo já to mám tak, že do těch rozhovorů prostě přistupuji jako do nějaké role, prostě mám ten kostým, mám ten oblek a beru to prostě jako moji službu veřejnosti. Mm-hmm. Jak vidíte svoji budoucnost? Chtěl byste zůstat v DVTV a pokračovat tam ještě dalších pár let? Nebo jak to vidíte? To zní jako otázka od pohovoru. Chtěl bych zůstat v DVTV, určitě uvidím. Já jsem tam teď vlastně krátce od loňského
prosince, od začátku prosince, takže to máme kolik něco přes půl roku, nějakých 8 měsíců. A vlastně pořád těch věcí je spousta nových. Máme vlastně teď ještě čtvrtou novou kolegyni Danielu Písařovicovou, takže teď ta naše čtveřice moderátorů se vlastně sehrává, usazuje. Teď je léto, teď nás čekají volby, takže těch nových příležitostí, myslím, ještě k práci bude spousta. Takže doufám, že ta naše spolupráce ještě nějakou chvíli potrvá. Ale vy jste mi odpověděl jen tak z poloviny, protože já vám věřím a držím vám palce, abyste v DVTV vydržel co nejdéle, ale měl jste to tak od začátku, že chcete v DVTV pracovat a vlastně byl to váš cíl? No, byl to vlastně sen, to jako rozhodně ano. Já jsem DVTV sledoval od začátku a samozřejmě Danielu Drtinovou s Martinem Veselovským ještě předtím v České televizi. A včetně i samozřejmě Daniely Písařovicové, všechny tři jsem je obrovsky obdivoval a vzhlížel k ním. Takže jsem nadšený, že teď mohu být s nimi v týmu. Takže ano, samozřejmě to byl sen, který vlastně ale tehdy, když DVTV vznikalo před těmi 7 lety, tak pro mě byl docela nedostižný, protože já jsem byl kraťoučce v rádiu, opravdu na těch začátcích. Takže, ale já to jako tak nemám v té profesní dráze. Když jsem přišel do rádia, tak jsem taky nevěděl, jestli to bude na rok, na těch 8 let, jak dlouho jsem tam zůstal, nebo jestli to bude na 50 let. Takže teď jsem součástí týmu a uvidíme. Doufám, že to bude ještě nějakou chvíli trvat. Tak já taky doufám, protože vaše rozhovory jsou taky moc zajímavý. To moc děkuju, to mě těší. Já vám moc krát děkuji za rozhovor. Děkuju moc, ať se daří.